přátelé, zdravím vás, sedím v autě s Tiborem. Ahoj, Tibore. Ahoj. A s Maruškou. Ahoj, Maruško. Ahoj. A přátelé, my jedeme do Kutné Hory, protože tam má Jarda Dušek a Martin Jotov akci v Městském divadle. Tak jsme byli pozvaní, jedeme se podívat, těšíme se na setkání. Chceš k té akci jenom úplně jednoduše, prosím tě, něco, Tibore, říct? Co to je? Vy jste s nima spolupracovali. Je to taková velice zajímavá neziskovka, která se jmenuje Akademie lidského potenciálu. Ano. A jsou to velice zajímaví lidé a chtějí o sobě dát vědět sérií besed, kdy napřed se to probíralo, byl jsem i u toho s Jardou Duškem, jemu se to nějakým způsobem líbilo. Celý to má ještě nadtitul Šťastné Česko. Mm-hmm. První beseda byla 31. srpna v Jablonci, druhá beseda byla v prosinci v Praze a tohle je třetí ze série besed. A vy jste byli jedni z hlavních nebo součástí toho programu, toho vyprávění v Jablonci s nadačním fondem Úsměv nejen pro Krištofa. Je to tak, Maruško, viď? A bylo to 65 dní, co nám zemřel Krištof, který 27 měsíců předtím onemocněl zákeřnou formou rakoviny osteosarkom high grade. Po celých těch 27 měsíců jsme byli v obrovském strachu a napětí. Krištof byl velice statečný, houževnatý, víc myslel na druhý než na sebe. V tom Jablonci byla dohoda, že celý výtěžek jde našemu nadačnímu fondu a dát o nás jako hodně vědět. A teďka spíš jde o to dát vědět o té úžasné skupince lidí pod tou značkou Akademie lidského potenciálu. Ten Martin je docela svéráz, on je to úspěšný podnikatel. Je to zajímavý člověk, zajímavý vizionář. On je úspěšný, bohatý, dělá v digitálních technologiích. Dělá v nanotechnologiích. Ano. Dělá v nanotechnologiích a ta firma a ty věci, byl jsem tam dvakrát na exkurzi, a ty věci, co dělají, jsou naprosto unikátní a má ta firma obrovskou budoucnost. Hmm. A vedle toho je to člověk, který po té, co jsme se znali asi 6 hodin, sice 2 roky, ale ty 2 roky odnášely 2-3 hodinové setkání, tak vlastně byl u zrodu té naší nadaci, kdy jsme 2 měsíce po smrti našeho syna nevěděli kam dál. Mm-hmm. A měli jsme nějaký nápad, jak pomoct lidem, který tato hrůza postihla. A Martin řekl, tak to udělejte, já vás podpořím. Poslal velkou částku peněz a zpočátku jednou týdně, jakoby jsme měli správní rady a bez něj by to nikdy nevzniklo. Čili člověk s obrovským srdcem. Takže Martine, děkujeme a těšíme se za chvíli v Městském divadle. Martine, děkujeme, po 15. do smrti budu děkovat. No a já teď udělám takovej střih. My jsme se viděli včera. Včera. Včera jsem byl u Marušky a u Tibora v kanceláři Svornosti 29, kde vlastně vy se setkáváte s klienty, se zájemci, kteří mají onkologické onemocnění a pomáháte jim díky své tedy neradostné, avšak výrazné zkušenosti. Ano. Léčby dvouletého boje o záchranu života, zdraví, ale i, já nechci říct boje, ale kontaktu s institucema, se zdravotnickým systémem a zjistili jste, když tak já to říkám svými slovy, a zjistili jste, jak vlastně mnoho onkologických pacientů, zvláště ze slabších sociálních vrstev, jsou úplně nepřipraveni, nevědí, že mohou žádat o podporu, že můžou některé léčby odmítnout nebo si vybrat. Chceš tě jednou větou doplnit? Je to tak a tam je u téhle nemoci, kterou jsme zažili teda na vlastní kůži víc, než nám bylo milo a víc, než je zdrávo. Ano. Tak v tu chvíli nezávisle na inteligenci, počtě vysokých škol, sociálnímu postavení, společenskému postavení,
je klapky, skočí klapky na oči, uši. Jako když slyší tu diagnózu. Ano, a ty slyšíš jenom tu diagnózu a tam je obrovské množství souvisejících činností, které jsou potřeba dělat a je to velice těžké se v tom zorientovat. A když už jsme, a nikdo ti v těch nelékařských věcech, které jsou neméně důležité jako ty lékařské, neporadí, nepomůže, neví, a pokud jsou nějaké organizace, protože jsou určitý nadace, které jsou úžasné, tak zase o nich nevíš ty. A my jsme chtěli teda tu zkušenost využít k tomu, že tu naší to, co jsme se za ty 3 roky zorientovali, tak teď poskytnout i našim klientům. Pomoc jim zorientovat se, pomoc jim s těma dávkama, pomoc jim s všema možnýma doplňkama, pomůckama. No, já jsem vám velmi vděčný za vaše vystoupení i s Maruškou na Gušárně, kde jste celý příběh syna Jakuba Krištofa odvyprávěli. Maruško, jak ses tam cítila na té Gošárně? Já ti moc děkuju, jak jsi to tam nádherně doplňovala. Na Gošárně jsem se cítila absolutně svobodně, protože tam pro nás byl prostor, kdy my jsme s těma lidma mluvili jako v rodině. Vyprávěli jsme jim to a oni se velice emotivně a srdečně ptali a bylo to nesmírně otevřený, vstřícný a přirozený, chápající a přijímající a ty lidi se nebáli toho, co jim říkáme, protože dost často setkání se smrtí nebo s tou situací vůbec, co se onkologie týká, tak vlastně spousta lidí se toho děsí, mají z toho strach a vlastně neví, jak mají reagovat. A my jsme naprosto přirozeně jim vyprávěli svůj příběh a oni přesto, že byli často jakoby zasažení hodně emocema, tak tam nebyl strach z toho, že to na ně jakože skočí. Ano. Na blízkost, ale vlastně viděli to hmatatelný, prostě viděli, jak to v tom syrovém životě, jak to vlastně může probíhat. Tam dokonce někteří hned dali nějaký trvalý příkaz na účet vašeho fondu a tak dále. No, já znovu musím říct, že tohle je pro mě ukázka, jak vlastně i velice bolestná životní zkušenost může být přetavena do, ono se to blbě říká, ale do pozitivity. A do, jo, takže já znovu říkám, smekám, Tibore, Maruško, před tím vaším příběhem a děkuju, že jsem mohl pomoct ho rozprostřít. A já jsem původně chtěl udělat jenom takový kratičkej úvod tenhle ten. Já jsem chtěl mluvit ještě o něčem, Maruško, děkuju. Já jsem chtěl mluvit ještě, Tibore, o něčem jiným a já to zkusím. My jsme byli včera u vás, jak už jsem říkal, a domluvali jsme nějakou možnost bližší spolupráce, protože ty jsi zkušený manažer, organizátor, já zase mám ty kreativní výtrysky tvůrčí, nabídl jsem možnost nějakého dokumentu o vašich klientech, že bychom vytipovali některé, kteří by souhlasili s natáčením a trošku bychom i časozběrnou metodou s nima byli. Ještě, byl by si ochotnej, já to řeknu úplně normálně, vy máte v této fázi velmi intenzivní potřebu spolupráce se systémem, s nemocnicema, s onkologickýma léčeníma a jste velice vstřícní. Říkám to správně? Bez pochyby. Přesto však, já to řeknu, jak jsem to vycítil a jak jsem to od vás slyšel, ve vás zraje jistá deziluze, kterou jste částečně poznali už při situaci se synem a teď znovu opakovaně a opakovaně s novými klienty. A já teď udělám rychlej střih, paní, jestli odmítnete další, nebo slečno, jestli odmítnete další operaci a chemoterapii. Nastane úmrtí. Nastane úmrtí a panna řekla odmítám a on vzal papír. A co tam napsal do toho, prosím tě? Do lékařské zprávy ten onkolog napsal, nastane úmrtí. Nastane úmrtí. A já se jako přiznám, že se mi chce plakat, když tohle to slyším. Byl by si ochotnej trošku na tohle téma, já chápu, že budeš mluvit trošku opatrně, ale mohl by si říct, jak se vyvíjí tahle ta tvoje. A ty si i naznačil, že třeba časem trochu změníte jakoby ten fokus a řekni mi k tomu, Tibore, něco, nebo i Maruško, kdybys měla k tomu co říct.
Ty teď přemýšlíš, co a jak říct. Trošku přemýšlím, co a jak říct a trošku tady koukám na navigaci. Je to furt rovně, pořád hlavně. A tak dále. Já jenom jedinou věc, co bych byl malinko méně příkrej než ty, ano. Protože jsme potkali při nemoci Kuby jednotky onkologů, při naší práci desítky onkologů. Ano. A jsou to lidi, kteří s nasazením života se snaží zachráňovat životy. Já se omlouvám, já jsem jenom nedořekl, že ta dívka žije, vyléčila se, vymeditovala si to a je naživu. Pardon, bez této poenty ta moje, ten můj povzdech nemá, jak si, omlouvám se, Tibore, že jsem do toho vstoupil, ale tohle bylo třeba doříct. K tomu příběhu chci říct tolik, že optikou toho onkologa ona páchala sebevraždu. Ano. Byla to 22letá slečna tehdy a on se za každou cenu chtěl jí zachránit život. Ano. Včetně toho, že se přidala sestra a včetně toho, když ona podepsala reverse a tuhle lékařskou zprávu hodila v čekárně do koše, tak jí za 3 dny přišla poštou. A i ona, když mi před půl rokem tenhle příběh vyprávěla, tak se na toho onkologa zlobila a já jsem ho chránil, protože optikou toho onkologa ona páchala sebevraždu. Takže jako určitě to nebylo, že jí chtěl uškodit, postrašit nebo něco. Chtěl jí dát naději na záchranu života. Každopádně oficiální statistiky přes obrovský pokrok onkologie jsou na můj vkus hodně stále chabí. Tedy konkrétně výsledky chemoterapie? Konkrétně výsledky chemoterapie a ozařování by mělo být, že 30% onkologicky nemocných přežije 5 let. Jak se včetně teda těch nejmladších ročníků, takže to mi přijde, že je trochu pořád ještě málo, i když asi všichni dělají nejvíc, co umějí. No a jak se to bude vyvíjet? To nevím. Jak se to bude vyvíjet, to neumím odhadnout. Myslím si, že se to zhoršuje, že přibývají. Ne, já jsem myslel vaše pojetí práce. No, naše pojetí práce je, že jsme tady pro všechny onkologické pacienty, jsme tady zejména pro sociálně slabý. Pro zajímavost, prošlo nám za 2 roky 250 klientů rukama, kanceláří a naprostá většina z nich potřebuje pomoc orientovat se v systému, pomoc vyhledat psychologa, pomoc vyhledat psychiatra. V případě velkých množství je pod hranicí chudoby, takže sehnat sociální dávku, získat invalidní důchod, pomoc, když je invalidní důchod zamítnutý. A to je 98% naší činnosti zatím. A vedle toho jsou jednotky klientů, který z nějakých důvodů buď pro ně v jednodušším případě systém už řekne, máte měsíc života, musíte zemřít. Pardon, máte měsíc života, už vám neumíme pomoct. No v podstatě jsi to řekl dobře. V podstatě máte měsíc života, musíte pak zemřít. Musíte pak zemřít. Ano. A to je pár jednotek lidí a pak je pár jednotek lidí, ale opravdu třeba 4 a 4 z těch 250, kdy člověk přesto, že není v tomto fázi, nemá tuhle diagnózu, chce nějakým způsobem alternativně to řešit. A moje zkušenost po těch 5 letech spotkávání se touto nemocí je, že v naprosté většině případů to má nějakou psychickou příčinu. Zpravidla buď je to křivda, a nebo je to, že zejména ženy, a to se velice často projevuje v rakovině prsu, že si nechají od partnera, partner je v těžký nadvládě a ona mu neumí čelit. A vlastně se zlobí na něj a zároveň je mu podřízená. A kombinace toho, že když se podaří odblokovat ty staré křivdy, tak si myslím, že nějaký ten začne vlastně zdravě myslet, začne zdravě žít, tak si myslím, že ten člověk má šanci, že v těchto procentech případů, v těchto jednotkách případů si s tím lidma povídáme, snažíme se dělat jakési terapie, odhalovat ty příčiny, jdeme do hloubky. A zatím to vypadá hodně úspěšně s těma pár lidma, který si tuhle cestu vybrali. Děkuju. Maruško, můžeš tohleto doplnit podle sebe, jak to cítíš? Tam mě hodně zaujala ta submisivita těch žen. Pojď zase trošku blíž kvůli zvuku, prosím. Tam je zásadní, že dost lidí, z pravidla většinou ženy, vlastně jsou
jsou upozaděný obecně nejenom vůči partnerovi, ale vůči společnosti, vůči dětem a staví na první místo někoho jiného, nikoli v sebe. A díky tomu, že vlastně tomu člověku zpravidla, že nám tohleto začne časem nevyhovovat a dusí to v sobě a nejsou schopní to vykomunikovat, protože třeba už mají pocit, že to nechali zajít příliš daleko, tak vlastně jakoby ta nekomunikace, to neřešení, to podání se té situace, i když se mi to nelíbí, tak vlastně to se v nich hromadí a těm lidem se vlastně na různých místech v těle projevují různý problémy a je to bohužel, pokud nevěnujeme pozornost vlastně tomu, co nám tělo říká, tak se to někdy projeví, se to bohužel velice často projeví jakoby onkologickým onemocněním. A přesně co se týká umístění toho problému, tak je to, nechá se z toho vysledovat i vlastně důvod, proč to tak je. Že je vazba mezi nějakou lokací toho nádoru nebo těch metastáz a příčinou. Ano, a důvodem vlastně proč, nebo důvodem té nespokojenosti. Někdy to může být jakoby nesebeláska, nepochopení, upozadňování se, křivda, obrovský smutek nebo strach a vlastně každý to místo, jsou na to vědecké studie, lékaři to mají jakoby hodně, psychologové tohle to mají hodně jakoby vysledovaný. Ano, takže tohle už není nějaká ezoalternativa, co teď říkáš. Ne, vůbec to není ezoalternativa, jenom se o tom možná méně mluví, než by bylo potřeba, nebo než by bylo zdrávo, aby třeba lidi tu situaci líp pochopili, snadněji pochopili a mohli s tím jednodušeji zpracovat. A právě myslím si, že vlastně, kdyby lidi byli schopní si uvědomit třeba, co v jejich životě je ta pomyslná žába na prameni. Každý jsme sami sobě ta největší žába na pramení, ale vlastně když nevíme, kde to hledat, tak jsme v tom hodně jakoby zamotaný a zmatený a pokud ten člověk je schopen v nějakých myšlenkách vlastně si uvědomit, kde je ten problém, tak se s tím pracuje daleko líp a je tam daleko větší šance, že je možná náprava, zvrat té situace. Minimálně pochopení a přijetí toho, co se děje. A teprve potom se vlastně může to případně měnit, takže to si myslím, že je hodně důležitý. Děkuju. Já už tě znám, že vždycky, když Maruška mluví, tak se ti v hlavě štosuje doplňující informace. Je tomu teď stejně? Teď se neštosovala. Já jsem jenom to tak jako vnímal. Každopádně my nemůžeme tvrdit, že to tak je. Ano. Ale vysledovali jsme to i u toho našeho syna. Já jsem právě váhal, jestli je vhodné se zeptat, jestli ta lokace koleni, vlastně u takhle mladýho kluka ve 20, v 19 se to objevilo poprvé? Ano, takže děkuju, že... Tam bych to ani úplně nutně nevázal na tu lokaci. Jo. Každopádně při rozhovorech s psychologem si Kuba odhalil v tu dobu, nevím, 6 let, 8 let starou křivdu, kterou si sebou nes a nemohl ji vůbec v žádném případě překousnout. Ustát. Banalita, jakože že ho v jeho milovaným florbalovým oddíle z Ačka přeložili do Bčka. To je neuvěřitelné. On měl pocit, že nespravedlivě, tomu se vyjadřovat nebudu, že nějak netakticky, příklad jako kdyby skoro SMS-kou, jo. Pak mu slíbili, že každý rok Bčko a Ačko bude mít společný kemp, kde lepší z Bčka a tak půjdou do Ačka a obráceně. To se prej nikdy nestalo a on to nedal. A když tohle v těch 20, to se třeba stalo ve 14. Ale to bylo poprvé v životě, kdy on nemluvil, nežil, nespal. Já jsem dokonce byl tak zoufalý, že jsem poprvé volal trénerovi. Vůbec ne, abych se za něj přimlouval, to nedělám a nedělal jsem nikdy. Ale jestli by třeba, že on vlastně skoro na celce umírá zaživa, jestli by ho nemohl vzít do Ačka a třeba nestavět, ať sedí na lavičce. Bylo mi řečeno tehdy, že to nejde,
A Kuba si toto 8 let posléze uvědomil, s tím psychologem na to přišli a myslíme si, že tam to začalo a přestože už v tu dobu mu to začalo přijít irrelevantní, naivní, legrační, nedůležitý, tak si myslíme, že tam to vzniklo. A na to se pak můžou nabalit nějaké další věci. Přesně tak. Pocit méněcenosti, pocit neohodnocení. Je to přesně tak a pak samozřejmě ta imunita a to všechno je tak oslabený, že zrovna osteosarkom podle jeho onkologa je bakterie, ale nemyslím si, že každého ta bakterie zdolá. Ano. Maruško. Je to tak a já si myslím, že vlastně přesně, že neustál tu křivdu, nebyl schopen ji vůbec přijmout a měl pocit nějaký nedostatečnosti nebo nějaký, že není dost dobrý a neuvěřitelně jakoby ta nemoc ho destabilizovala. Aha. V podstatě i to bylo to, že vlastně on neustál tu danou situaci a nebyl schopen se s ní vyrovnat. A dělal všechno možné, aby jako do toho Ačka se dostal, chodil snad, měl snad 7 tréninků týdně, plus měl ještě víkendový zápasy a měl opravdu jakoby do toho chodil na střední školu, takže to bylo jakoby extrémní zátěž, enormní podmínky, přes to všechno, chtěl přestoupit do jiného města, aby to Ačko hrál. Chtěl do České Lípy nebo do Mladý Boleslavy. A vy jste si tehdy uvědomovali, že tenhle problém... Ano, uvědomovali, teď si to řešil, ale samozřejmě člověk netuší... Ne tu hloubku. Tu hloubku. Vůbec ne tu hloubku a spíš jsme to brali jako co blbne vždyť. Hmm. Vlastně jenom florbal a vlastně teď jako Kubi, tak co blázníš. Hmm. A tam bylo ještě na to... Děkuju. Tam bylo ještě jakoby horší a zároveň zajímavý, že je úplně jedno, jestli ta křivda nastala skutečně, nebo ano. Nastala jenom v jeho mysli, protože já, když jsem se na něj šel podívat sem tam na zápas, tak on na to Ačko neměl. Aha. Takže tam nešlo o to, že by to bylo nespravedlivý, ale žel, on si myslel, že na to měl a trochu nějak mu to bylo netakticky řečeno, trochu nedostal příležitost si to Ačko znova vybojovat, na druhou stranu kdyby jeho výkony v Bčku byly dobrý, tak si jako nemusel nic vybojovávat, jo? Takže každopádně chci říct, že ta křivda fakticky byla jenom v jeho hlavě. Já tady děkuju, já tady jenom cítím potřebu možná jenom vstoupit, aby nedošlo k nějakému zjednodušenému chápání, že celá ta záležitost byla... Ne, já vím, že ty to víš, ale pro diváka... Ne, já to potvrzuju, jakože jasně, že ne. Že aby se takováhle věc odehrála, tak je tam... obrovská souhra různých faktorů a potencialit, včetně nějakých karmických daností, včetně vlivu okolí a různých i přenosů třeba dalších nějakých energetických, takže ono ani jedno velké odpuštění bez pochyby úžasné, ale jinak je ten život jako určitý celek, ve kterém rozhoduje každá naše jedna myšlenka, každý naše slovo neskuli čin. Pardon. A pak se může objevit spouštěč. Takže já to vnímám, Maruško, spíše jako spouštěč. Tenhle příběh, vy jste mi o tomhle říkali mnohé, ale tohle jsem nikdy nevěděl, neslyšel. Že co si chtěl říct, Tibore? No, že jakési přísloví ďábel je ukryt v detailu. Ano. Ano. Takže... Mě ještě napadlo, že spouští je nejmenší část zbraně. Ano. A vlastně ta hlavní, ano, jakoby. Ano. Spoušť. Přátelé, tak takhle my tady sedíme a povídáme si. A rozjímáme a jedeme polozasněženou krajinou a míříme do Kutné Hory a vlastně vy jste spíše svědky teď našeho povídání, které by se asi odehrálo i tak. A jenom prostě jsem řekl, že zkusím zapnout mobil a cítím potřebu říct, že asi všichni tři, co tady sedíme, tak vlastně máme obrovskou touhu po lepším životě, po lepším světě. A proto je tady tohle sdílení, proto je tady práce spolku Goša, Goša videí, proto vy jste udělali nadační fond Úsměv nejen pro Krištofa. A proto spousta i z vás, diváků, pomáhá, kam dosáhne, jak může. Dneska, nebo včera jsem napsal na Facebook večer, že nemáme jinou šanci, než se domluvit.
než se prostě dohodnout. Máme různé zkušenosti, různé názory, ale je to naše země s malým z a je to naše země s velkým z. Je to naše planeta, je to naše rajská pozemská zahrada, ve které žijeme a máme tady obrovský dar, jak možné radosti a štěstí, lásky, tak i lekce, výuky pomocí bolesti. Cítil jsem potřebu tohle dodat, je to takové motto, je to by té mojí práce. V současné době už se stýkám především s lidma, kteří takhle přemýšlejí, takhle uvažují, dělá mi to obrovskou radost. A protože jsem filmář, tak prostě se dělím a točím to. A jestli vás cokoliv k tomu teď jenom ještě napadne něco dodat, tak budu rád a když ne, tak já to teď zavřu, abychom dojeli v klidu do Kutné hory. Poprosím, Tibore. Asi jenom děkujem, pokud to s náma sdílíte a pokud vás to zaujalo, tak i nás, i Igora víte, kde hledat. Můžu jako režijní pokyn? Určitě. Určitě na závěr pohled do kamery. Ano, děkuji. Těhle věcí. Maruško, řekni ještě něco. Zjemni to svým milým úsměvem, prosím. Zkuste víc věřit sami sobě. Zkuste být k sobě laskaví. A zkuste, snažte se o to a dávejte za každou cenu vždycky sami sebe na první místo. To je zajímavý. Dávat sami sebe, protože teprve pak jsme plnohodnotnými lidmi a můžeme pomáhat ostatním. Protože jenom když my sami jsme naplnění a my sami jsme saturovaný, spokojený, zdravý a šťastný, pak můžeme rozdávat něco dál. Jinak to nejde. A když nebudeme my, tak nebude nic. To je krásný. Já ještě tady jednu poznámku. Aneta Morjány ve své knize Co když je to nebe, ale vlastně i v knize Musela jsem zemřít, říká krásnou věc. Hlasitost ega i hlasitost empatie, citlivosti musí být oboje naplno. Mm-hmm. Když máš ego naplno a empatie nula, tak seš idiot. Mm-hmm. A když máš obráceně ego nula, empatie, tak ti to vysaje. A vlastně ona tvrdí, že onemocněla pouze na to, že měla ego nula a empatie naplno. A ona tvrdí, že musí být ego na 100%, což jak Marie říká, myslete na sebe, ale nestaňte se bezohledným hovadem, pardon, a mějte empatii naplno. A mějte empatii naplno. Přátelé, tak hodně radosti a síly do dalšího života, do každého nového dne, do každé minuty, do každé vteřiny, do každého nádechu a výdechu. Děkujeme. Díky, Maruško. Děkujeme. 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 Díky.